Horvi, stávej! Natoč video! Horvi, video! Tady tvůj YouTube kanál! No tak do prdele stávej! Ty vole, toto bylo. Kobej, ladies doing the same thing. I ain't finished yet, but yeah. Yo, ayo, I used to be the shy guy that never got no numbers. But now I be the fly guy that's never getting slumber. And when they stay sleeping, I be creeping on. Hodně lidí, tedy ví, kde na mém YouTube kanále vychází více videí na týden. Je to několika důvodů. Aha, jaký to má máte důvody? Jde to ty videa pravidelné. Ty moje důvody, ty teďka vymyslíme. Právě teď. Plný důvod je jasný. Kadeo YouTubeva. YouTube money. Ne, ketám. Nedělám to papadí, ne. Druhý důvod je, aby ten díkal YouTube platinu. Dát to tisí odběratelů. No, už se tomu blížíme. Nyní mám 715 odběratelů. No jo, to ty musíme vypočítat. 715. Mám 715 odběratelů. Kolik chybí do tisícovky? Hodně tělu na to. Ale já budu mít ty odběratelů díky vám. Ta do té platiny mi bude chybět 99 tisíc odběratelů. A ponoufám. A potom já budu mít YouTube platinu. Na Horvio Show. Víte, co bude? A já budu mít YouTube platinu. Dát to teď ti odběratelů, tady to. YouTube je můj koníček a zábava. Dělám to hlavně pro vás. Doufám, že se vám nějaké video líbilo. Jestli ano, tak mi potom dejte like, objev nebo koment. Ahoj!